Čauky mňouky na zdarém lidi, vítám vás opět u hry Doom 1000 dveří zlo uvnitř. Minule jsme sebrali tu cichu, takže začnu hrát a naštěstí už vím, co s ním, už si to naštěstí pamatuju, už naštěstí v tuto momentě nebudu bloumat, co jako co s tou cívkou, to je úplně jednoduchá věc, co s ním, stačí to dát zkrátka semhlance. Teď se nám krásně otevře šuplík, vezmeme si ten červený, no, je to prej kus v oblečení, ale já bych spíš řekl, že je to prostě rak, prostě hadr. Jo, zase můj starý známý hadr. A koukám, že i robotický bejk má přírodní instinkty, ty prostě jde po té červené, ale aspoň krásně vyvrátí dveře, jak to tak prostě. Ty doufám, že vím, co s tím. My když potřebujeme získat tam jsou oblečence v té skříni, aby jsme se mohli dostat do hospody, protože jinak nás tam prostě nepustí. Mě bych taky věděl, co s tou kravatou mizernou. Budeme, jak si zlobí šupka, asi to bude tím, že mám zatím otevřený Rise of the Tomb Raider. A ten prostě, z toho prostě pořádně nejde vylít a prostě to tam vysílá, ještě tu ke všemu není přes celou obrazovku. Já tady kecama nehraju. Jo, tak to bych chtěl dát na tu rybu z Nema jaksi. Tyjo, no teďko nevím, kam to dávám. To je to jedin, kde tam ta šipka je. Asi se to už srovnalo. No ne, tady v tuto místě nějak mi to přeskakuje na tu normální. Jako je to fakt celkem hrůza, že to prostě... Ta šupka takhle blbne, ale podle mě to vlastně zase až taková hrůza není, tak se jako říkám, protože já dělám jako by to nějak nefungovalo fakt, že hrozné, když to jako šlape to v pohodě, tak nevím, co tady jako fakt potom řeším. Možná kdybych to krapet zmenšila. Jo, takhle to bude nakonec lepší, ale hlavně, aby nebyl zatím vidět Rise of the Tomb Raider. A ono by to ani zas tak snad nevadilo, nebo no to snad ne ani. To je chytrý. Stačí tam dát nemluvaný klíč, hodit to tam a už to máte krásně celý. Jo, kolik věcí nemůžeme už vzít tu poslední věc, aby jsme si mohli vzít tu... No prostě to oblečení. Aha jo, kód. Takže 5, 7, 4, 8 a to si musíme zadat asi... No to nevím, kde to bylo. Jo, takže 5... 7... 4... a 8. Tak jo, skvělý, první půlku už máme. A teď ještě to bude chtít druhou. Oh, ty, fuj, já jsem se to úplně jako... Ty prostě takhle... Neumím dělat zvonky v hlasu, fakt ne. Tomu se říká ruboláska. Jo, s futurami termín. Co tam bylo napsáno za ocenění? No, ten nevím, co tam bylo napsáno předtím. Proč to bylo tak pitomně zkrátka? Ne, já tam ještě nepůjdu. Nebo tak jo, já tam, teda jsem jako hold, vlezu. Vezmu si tenhle ten kohoutek a bude mi to snad stačit, ne? Já totiž já potřebuju ovoce, aby mi prostě pracoval, prostě ho nakrmit potřebuju. Jo, to jsou švestky, že jo? Já nejdřív myslím, že jsou to nějaký brousy a pak mi došlo, že jsou to švestky. Aha, ne, nejsou to švestky, tak ani jedno. Je to uhelní jabko, kdyby něco. Palec nahoru, guzi, dobrý, prostě. Padej se, no, nejdřív už můžeš.
To je fakt dobrý. Bohužel dřívko nemáme. Sorry, ale dřívko není. Paličky taky nejsou, vůbec nic nemáme. Já si tady něco udělám, tak jsem maximálně tenhle ten symbol, který si můžu dát semhle spod tu suchu, ale jinak už se už tomu začínám krapetíček ztrácet, že už krapety nevím jako co kam. Prostě nějakou část si pamatuju líp, nějakou zase ne, tuto zase si třeba nepamatuju vůbec. Aha, no jo, je to hrou taky teprve po druhý celý. A v tuto místě jsem teprve po třetí. Jo, tak skvělý, už máme paličky nebo jen, tak už něco může zahrát. Co, nechceš? Tak tady no. No, toto teda toho moc nezahrále, na co aspoň máme papír. Nevím, že nemám všechno dírky, ty tlačítky, ale máme ku podivu. Asi u robotu, asi mají mým písmen. Vlastně, teď jim stačí číslo a tečka, no rozumívají se pomoci čísel, jim to stačí. Ty a zase tady je to fakt samej kód, což je na tom, se mi na tom jako líbí to zadávání kódu. Takže kolikže to bylo. Jo. 9, 4, 8, 3. Jo. Ajajajajaj. Vypadá to, že musíme zpátky do domu tisíce dveří, v kterém musíme teda ovšem celou dobu. Ten portál se samozřejmě taky počítá jako součást domu tisíce dveří, ale teďko musíme sem jaksi. A teď se krapet bojím, aby se mi to v tuto momentu jaksi neseklo. Mně se totiž stalo za chvíli. No prostě, tady jen v tuto baráku se mi stalo, že se mi tam objevil skip, jako že si to prostě myslel, že je tam minihra. Jenomže, byla tam žádná minihra nebyla a tím pádem jsem mohla klikat na skip, jak jsem chtěla, ale přeskočit jsem to samozřejmě nemohla, když byla tam ta minihra ve skutečnosti. No a nevěděla jsem, jak dál, tak jsem to musela udělat od začátku, ale pak už to šlo v pohodě naštěstí, tak doufám, že to nebude na střídačku, což by tím pádem znamenalo, že teďko by to zase nefungovalo, musela bych video ukončit předčasně, ještě předtím, než by doběhlo 30 minut. Já snad ne, říkám. Jinak by to nebylo jako s tou údajnou třetí šipkou navíc domě tisíce dveří rodinných tajemstvích. No a teď už tu příručku budu potřebovat. Ne, že bych nevěděla jak dále, abych věděla pořádně, jak mám udělat tu minihru. Já mám potřebu vědět výchozí bod. No tak výchozní bod. To bude teoreticky asi tadyhle. No. A teď už by to krásně mělo jít. Prostě to musíme zaplnit všechno a ani nám jeden dělák nesmí přebejvat. No a to úplně krásně vyšlo. Oni jsou asi tři možnosti, jak kam jít prostě, i když výchozí bod musí zůstat stejný. Můžete od toho výchozího bodu jít kam chcete, ale musíte začínat bez jiným místě, protože jinak on to prostě nevyjde. Tě zase, úplně neškodný stůl, úplně v cejku. A to jen se nějaký podílen, to ještě nepůjdený smůž. Tak pojď, kočko. Má ta kočka pak vypadá jak náš kocour Zeman, který je ovšem cestou. Nejdřív byl úplně někde jinde, pak se přivařil k nám a místo toho, aby u sousedů, protože už koček máme jak evidentně dost, tak jde pak chodí tam, kde je víc žrádlo, takže takhle. No, teď jsem zapomněla, co chci dělat. Ne, nezapomněla. Už jsem se řekl, že tady kacám po kuse a nevím co. A nevím, a výjev z hadího plamenu, z domu tisíce dveří hadí plamen, tak to bych chtěl ještě samozřejmě meč, ne? Taky nějaký. Že by byl tady lens. No, to fakt, to jste mi pomohli. A počkat, počkat, s těma brýlema, vím kam to mám, ty mám dát tomu barmanovi, sice mi nikdy nedošlo jako proč, na co, co s tím nakonec vyjde, ale hodit se to snad bude. A teď mi se něco koukej nalejit. Asi v kosmopolitantu tam tu mít nebudeš, co? Volej postačky.
No, to bylo první, co mě nějak tak napadlo prostě. Nepočkej, když jsem tam mohla zůstat, k čemu mi byl asi ten mikrofon, ne? Tak pojď, uhloví jabko. Jo, skvěle, už se mi to začíná rejsovat. Tady mám už krásně dva ovoce, aby ho mohla prostě nakrmit. A pak se bude ještě hodit krumpáč, třetí symbol, skvělý, krásně to odsejpá. Možná se nejspíš, když budu dostatečně šikovná, což bych jakože teoreticky mohla být, tak by se mi možná mohlo povést dostat je do druhého portálu. Vlastně, potřebuju krumpáč, vlastně. To by asi tím pádem znělo v novou češtině jako ze seriálu Smolníkovi místo pod kýb, třeba potřebuju kýbl, tak asi pod krump, potřebuju krumpáč, Viktor Krump. Z Harryho Pottera, no to se nějak prolíná, to jsem se nějak zamotala s nějakým podobnostem slova. No jasně, žárovka, k čemu asi, k čemu je dobrá žárovka, ne? No na světlo, překvapivě. Já se nevím, kdo by mám dal, takže jsem moc nevyhrál. A kdy mě to tam posílal, když ne? Aha, ovšem, já to zapomněla otevřít, no to bych si fakt pomohla hodně. A jo, takže měsíc, znak pro ženskou a pro chlapa, jasně. I když on to asi možná v té hře nemyslí jako, že je to znak pro chlapa a pro ženskou. Nejspíš ne, nejspíš mi to ani tak nepřijde, to je jedno, prostě to taky a tečka. A je mi fuk, co si myslíte vy, co žijete v té hře. Vám to přijde prostě nějaký pitomý znak jenom. Sakra, jo, jo. A teď to bude krásně propojen, takže teďko musíme tady naklikat ty hvězdy. Doufám, že to mám v denku. Ach jo, nemám. To mám si nějakou krátkou paměť, ne. Počkej, teď je to přece jasný. Pic, pic. A to jen si tři dole. Tak dobrý, neseklo se to. Tady by jinak bylo totiž skip a přitom na co skip, když je to tak. Děsně jednoduchý. Ne. Aha jo! Já to tady mám blbě. Nebo že bych to zkusila? No, tak takhle třeba, no. A vyšlo to. Co je tuto? A jo. Ne, prosím, závaží, ne. A jo, takže musíme hledat znaky z věrokruhu. Snad to nebude bůh jak těžký, ne. Konec konců je to přece jenom hledačka. A hledačky celkově nebývají nějak těžké. No, nechci nic říkat, ale v sanatorium Green Hills mi teda dali fakt jako posledně pardon, pěkně zabrat. Co to? Aha jo, já to otevřu nějakou skříň. Stačí prostě otevírat a co k sobě patří a ono to půjde v cajku. Takže jo, na šestku a to mělo být před trojkou. Aha, ještě poslední dva, já už se tak v duchu předem radovala a ono nic, ono zatím ne. Když jako nevím, kam bych měla šáhnout teda. A nemohli tam být rovnou ty zbylí dva? Já bych to jakože tak udělala. Dáko by se to těm zlehčilo. A napojede se tady načít jako rychle, což je teda jako fakt hodně ulehčující okolnost. Je to fakt jako hodně, dost se to hodní. Oj, co to je? Aha jo, věznej prach. Tak jo, fikni mu hlavu, jestli to teda uděláš. Ne, tak tady se nefiká, tady jenom teče voda.
která nám má aspoň přiblížit tu žábu podělanou. Myslím podělanou ne jako takhle, ale myslím jako nakaženou tou invazí. Takhle jsem to myslela, ne jako podělanou, jako že by se snad žába pokladila nebo co, no to mě zase tak blbě napadlo. No nic, vůbec nic, myslela jsem zkrátka, řekla jsem to blbě, ale myslela jsem to jinak, tak takhle zkrátka. Takže s tou žábou. Ne. To já proč říkám ne, když tu minihru mám vlastně přece ráda, ne? Budeme z ní muset s tou žábou jíst mouchy. Nebo lekny, já nevím teďko. Mouchy by mi přišly logičtější, no děti jo, to jsou mouchy na těch leknách. Sakra, se dotkla. Ty, co jsou blíž, ty se zdají, ty jsou lehčí, ale až se dostaneme tam jako ty, co jsou dál, tadyhle, z okolo, tak už to bude těžší. Sakra, proč se dotýkám? Je to těžší, než se zdá. Jo, krásně to vyzbírám. Sakra, jak je to možné? No, má ten jazyk nějaký moc do šířky, nebo se ji schválně rozstavuje a dotýká se to. Jo. A teď to bude horší. Teď se budeme muset bičnat na správnou dobu. A ono to prostě nejde. Ne, zase. To už nebude easy like pie, to už nebude easy like pie, to už nebude lehký jako koláč. Jo, dobrý. No, říkám, možná ono by to možná šlo zase. Se mi nechce zase tak extra dlouho čekat. No to nic, jasně, že to chci přeskočit. Chci totiž dostat do druhého portálu. A jo, žabý pohár. Tak on je za tvůj pohár. No tak kdyby to tuši, já budu se víc snažit. Jo, kyselina, tak pojď. Jakže jsi se jmenoval Hugo, já už nevím, jo. A to je jenom, prostě jenom studím health než. Ne, nicht. No tak nic, no. A teď tam jsem správně, tak co zase? Teď jsem to tam ještě jsem to tam dávala, co? No jo, počkat, já potřebuju nějaký modrý kameny, já ti získám jedině, když dám tam tomu tý brány ten krumpáč a on mi to vykope, jedině takhle. Sakra, baterka, už vím, proč mi dochází, to bude z toho, jak jsem to musela sanatorium Green Hills dělat na pětkrát. No tak se možná nestěnu rozloučit, tak abyste s tím jakože počítali. Už se na to na Green Hills jsem to taky nestěla, protože jak jsem přemýšlela, tak nakonec píp ho a byl konec videa. Teda konec času, no konec videa, konec času, to vyjde na stejno. Jo. A teď by mi to mělo dát tu krabici nahoru a v ní by snad měl být krumpáč. Já snad to ještě těch 12 minut vydrží, ne? Jo, krása, kušet asi bude hodit. Až s ním budeme sestřelovat semiho. Ne, nezastřelíme ho, to se nebojte, to zase, ne. I když teď by si to, jak se chová ten Haran zastoužil, ale on za to nemůže. No to je jasně, ale to jen kašlo. No, tak díky. Jo, a teď si zase můžeš dát leháro. Jo, a povoce došlo, kdyby jec, takže máš si můlu. No mělo by to vypadat jakože nějak takhle, tak já si říkám pokusím, ale nevím. Sakra, to moc nevychází. No nevím teda. No. To asi těžko, ne? Já se zkusím zase podívat do příručka, jak by to tak asi mělo vypadat. Takže jo. Třetí s protilehlým, jo. Prostě to vždycky spojit s tím
co leží proti. A teď jde o to, jestli mačkám ty správně. Jo, už mi zbývají jenom dva krásné, teď ty snad mi to vyjde. Ty jakože, kéž by mi to vyšlo, což bych jako teda, že byla jakože fakt ráda, ale já si myslím, že to vypadá celkem jakože dost podobně a že by to mohlo vyjít. Tak co? No, já to prostě nechápu, tak to nechápu zrovna dvakrát moc. Tak dějina pojedu, vždycky si tak rychlá, že jsi se nějak zpozdila. Tak jo. A teď mi uděje ten stroj, co opravuje věci. No to bylo rychlý. Jsem velmi šťastnější. Ženská ženo, to je lidská ženo, prostě jsem řekla ženská, já jsem to podělala zase nic, no. Aha. Aha, jo, to bylo jak česky formálně, aha, jasně. Já jsem řekla formálně nebo normálně, no to už je, no. Ne, úplně aha, jako česky, kdyby to bylo. Tak je vidět, že aha je úplně stejně jak česky, tak i anglicky. A teď pojď mi za roh. Je to portové dobro, museli jsme to udělat. Jo, ptáky na nás, a my máme kočku, kdyby něco. No, polej nám ho sem hezky, toho ptákem zjednul. I když jako teda nějak mi pořádně nedochází, k čemu nám ten pták bude. Aby se mi mu vykoval oči, ne, to my nechceme. To my je nechceme. No, potřebujeme nechat naživu. Zase ty za to zaplatíš. Ani to, podle mě to nestihneš. S robotem pitomým zase, ale to už je pak dostanem dost vohraní tohle mstu. Máme havrana, tak co jako řekneš na tuto? To bylo rychlý, haha, vážně, vážně si myslíš, že jsi tak chytrý, no nejsi, to rád, ale fakt ne. A teď se ani nehni, za chvíli budeš zase normální. A žádný spouřen, žádný cukání. No sláva. Emily, I'm sorry. I couldn't help. Jasně, nemohl jsem si pomoct. I could see and hear and think clearly, but my body was beyond my control. It was like I was possessed, but it's gone. Jo, to jako z Indiana Jonesa, ten černý spánek kálí, že budeš jako voni. Tak to je přesně voda podobně skoro jako nějak tak. And not just any light, but a very bright light. I built a device I think might come in handy. It's a light grenade. Take it. Jo, cože si mám vzít? Že se mi to prvě bude hodit. Jo, to je ta bombička, jo, to bude hustý. Teď to bude hustý, ta bombička, tak jako na tuto chvíli jsem čekala. Tak pojď. Oh. No, zase, ty. Kate? Jak úplně ty oči. Co? Co se ti stalo jako sakra? Fri. Zlato, vážně to řekla, vážně to řekla. Je to tady, no tak se nepodělej tady z toho, to se jako tady z toho máme zblázit. Ale já nechci. Já mám zase sílu proti tobě, takže žádnou sílu mít nechci, nějakou tvojí pitomou. Vážně řekla se to, ona to vážně řekla. To zní jako když. No, prosím teda. Nemohla říct, jenom jsem v pořádku a on ještě musí říct zlato. No, prosím. To bych nad tím mohla diskutovat zase pěkně dlouho, protože zase takovou kravinu, že to zní jako když.
ani nemusím říkat, když co, když je to každému přece jasné. Juchu, druhý obraz. No, teda spíš portál. Je to už vlastně třetí portál. Já vím, říkal, že jsi asi druhý, ale první portál byl už ten náš domov, jak jsem říkal, že je to počítaný. A Amanda, oh sakra. Why did you come? Proč jsem přišla, mě? No co, abych tě musel budit. This world is mine. A je ti na to každý. It's the world of the fine arts and they all obey me. Remember this. No zájem. Já ti kašlu na to, ty ten svět možná ovládáš, ale nevovládáš. Ne, takže já si tady můžu dělat, co chci a můžu klidně tu lidčochu vyhodit do paní tři dynamitem. Takže ti na to kašlu, jako já nevím, co si tady jako fakt zase moja myslí, ale ovládáš se, to sice jo, ale nevovládáš mě. To ti jasně nedochází, že já si tady vlastně můžu dělat, co chci. No, grafit jsem se pomátl, jakože mi to tady jsem všechno patřil, nebo co? Jo, třeba jo. To říkáš ty, ale mě vlastně taky přeje, já si tady vlastně můžu dělat, co chci a nikdo mě přitom nezastaví. No počkat, ten klíč ten bude určitě od té skřínky, že jo? No, a v tuto chvíli ani nevím, já vím, jestli to vypadá zatím, že jo, ale nevím, fakt jakože... Nevím, ty jenom zkouším nějak tak, co teoreticky k tomu půjde. Aha, vchod do obrazu, no tak to je husí. Ajajaj, chudák Paris? Jo, má to být Paris, ale chudák ta Eiffelovka, můžu ji osvobodit? Nemůžu, protože si to ta hra nevyžaduje. No tak nic, no. No jasně, rozbitý auto, ale to my můžeme snadno napravit. Jo, počkat, to už jsme v té hře tady. To už jsme tady. Nechci říkat, ta bonsová hra je pak hrozně, hrozná zívačka. A víte, co je zajímavé? Přesně na tomto místě jsem jednou byla bestu. A to mi bylo asi tak 12, nebo 11, prostě ještě předtím, než jsem se vůbec dostala na toto místo v domě 1002 dveřů uvnitř. Prostě to nechápu. No to je zvláštní, že prostě člověk někdy ve snu vidí do budoucnosti. A chtělo by to barvu. Takže teďko je to jenom vlastně zeď, na které je něco namalované a dál prostě nemůžeme. Jako vážně, kočka. To by mi teda fakt nenapadlo. Aha. Zase, že ty křídy byly moc vysoko. Aha, tak to byla zelená, ne modrá. No to vypadalo tak podobně. Ty bylo hustě, teď je to real normálně. Ono je to real? To ne, že to bylo namalované, teď je to první, no to je prostě fakt hustý. Asi, že bych to měl useknout, no jasně. Že bych je měla prostě katnout. Ty to by mě fakt jako dopředu zajímalo, k čemu ty barvy sakra. Sleepyhead isn't hearing me. How can I wake him up? Jo, ten splašně neslyší, já bych ho mohla zvojit. Ej, já bych na ně pořádně zvedla. Stávej sakra, co to má být, že se tady ulíváš? No asi takhle, no. Jde se evidentně řvá nechce, co? No jo, tak s takovým kachním obličejem to řvát ani nepůjde, to by si řvá nejde tak stále, jakože takhle jako kachna prostě, no, když, tak se tak není čemu, když má věžně takový kachní face, prostě úplně hrůza, no. Co furt tady? Aha, králi, no když jsem na to klikala taky. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.